Pořad obsahuje rekonstrukce vražd. Zvažte sledování. Viktorii Šachtejové bylo 23 let. Za brutální vraždou jsou nesprávné otázky a telefonáty. Poklid malého města naruší dodávka podezřelého balíčku. Vypadá jako dárek, jenže ji připraví o život. Stojí za vraždou gengy? Město se změnilo. Měli jsme problémy velkoměsta. Byl jsem v šoku, když ho zatkli. Viktoria Šachtejová odhalila tajemství, které někomu stálo za vraždu. Crime and Investigation uvádí vražedné město Innisfail. Innisfail v provincii Alberta, malé město mezi Calgary a Edmontonem a důležitá dopravní křižovatka. V roce 1886 je založil prominentní koroner z Calgary a název v irštině znamená Ostrov osudu. Dnes má 8 tisíc obyvatel. Je to klidné město pro rodiny, jako Šachtejovi. Viktoria měla 4 starší sourozence. Měla spíš klučičí zájmy. Když jsme bydleli v Didsbury, vylezla na silo. Od určité výšky ale nemohla ani tam, ani zpátky. A její bratr pro ní musel vylézt. Nebála se ničeho. Vicky měla ráda zvířata. Se sestrou Sárou si byly blízké. I s biologickým otcem Viktorem. V roce 2004 je Viktorii 16. Rodinu postihla tragédie. Jela se svým klukem a kamarádkou a jejím klukem ze Spruce View po dálnici 54. Její kluk jel rychle, přes 200. Čtveřice se dostala do děsivé nehody. Největší škody na autě byly tam, kde seděla Vicky. Skříplo jí to hlavu pod stropem do pravého úhlu. Trvalo 45 minut, než přijela sanitka. Její krční páteř nevydržela. Prognóza je děsivá. Viktoria má život před sebou, ale lékaři pro ní mají hrozné zprávy. Řekli, že bude kvadruplegik. Během hospitalizace se rodina dozvídá, že Viktoria je těhotná. K úlevě všech, ale dítě nehodu přežilo. Tři měsíce po nehodě se Viktorii narodila holčička. Na
památku má jméno Destiny, tedy osud. Těhotenství bez komplikací byl osud. Byla jsem v šoku, že to zvládla přirozeně. Viktoriina síla není pro rodinu nic nového. Záleželo jí na všech lidech, ale nejvíc na Destiny, pochopitelně. Vždycky se snažila zvládat všechno bez pomoci. Dokonce ještě v nemocnici v Edmontonu přišla na to, jak dělat různé úkony jako kvadruplegik, co terapeuti ještě neviděli. Taky požádali, aby to mohli natočit a tyhle poznatky předávat dalším pacientům. Mě to inspirovalo, abych byl lepší člověk a pracoval tvrději. Většina lidí v její situaci by to vzdala, ale ona bojovala. Máme to v rodině. Jednou z prvních věcí, kterou Šachtejovi po narození Destiny řeší, je bezbariérový dům. Hotový se hledá těžko. Rodinní známý doporučí známého stavaře. Dělal jim bezbariérový dům pro tchýni. Brian Melly je stavařem a žije poblíž Innisfailu. Melly nabízí postavení bezbariérového domu bez marže. Rodina se zatím může nastěhovat do domu po jeho babičce. Díky penězům z prodeje původního domu může Melly dohlížet na stavbu. Pak nastane něco, co mění vše. Tři roky po nehodě, v roce 2007, je Viktorii přiznáno vysoké odškodné. Pro rodinu je to zásadní částka. Rodina se už nemusí děsit nákladů spojených s jejím stavem. Když už byla samostatná, tak se do toho bytu nastěhovala. Koupila si jen upravenou dodávku. Byla na to velmi pyšná. Zvládala toho víc, než čekala. Rodina se s Melim spřátelila. Pracoval jako finanční poradce a investoval peníze klientů z okolí. Slíbil, že nám pomůže, protože se ve financích vyzná taky. Viktoria převede celé odškodné na investiční účet, který Melly spravuje. Její nevlastní táta a Brian byli kamarádi. Považovali jsme ho dokonce za rodinného přítele. Melly navrhuje, aby si Viktorie půjčila dalších 264 tisíc a zvýšila tak své výnosy. Brian Melly teď má pod kontrolou veškeré Viktoriiny investiční účty. Thank you.
Viktorii se zdánlivě daří. Vychovává Destiny s pomocí pečovatelky Marlin a žije sama. Vrací se jí cit do jedné ruky. Jezdil jsem na víkendy, abych byl s ní a Destiny. Měl jsem čas na ní a ona měla čas na mě. Bylo nám spolu dobře. Objevily se pochybnosti nad správou financí. Když žila v Red Deer, ještě před stěhováním do Innisfailu, seděl jí Brian na penězích. Když potřebovala hotovost, měl hodně řečí, než jí jedal. Listopadu 2011 Marlene našla na verandě předčasný vánoční dárek. Je jí to podezřelé, takže radí Viktorii, aby na něj nesáhala. Dárek odkládají stranou a jdou k Viktorinu nevlastnímu otci. Ten má sprchový kout, který je Viktorii pohodlnější. Zeptala se mě, tati, nevíš něco o balíčku na schodech? Tak jsem se zeptal, jestli na něm bylo něco napsaného. Ona na to ani slovo. Tak jí říkám, neotvírej ho. Marlene se s Viktorií vrací domů ještě před návratem Destiny. Připomíná Viktorii, co jí řekl Rick. Neotvírej to a zavolej policii. Bohužel je pozdě. Innisfail v provincii Alberta. Tiché město ideální pro mladé rodiny. Až doteď. Třiadvacetiletá Viktoria je svobodná matka, která přežila vážnou nehodu. Jednou dostala divný balíček. Její soused Evan je dobrovolný hasič. Volá na tísňovou linku a běží do domu. Díky svému výcviku se dostane dovnitř, ale zjišťuje, že Viktoria výbuch nepřežila. Společně s Marlene čekají na záchranné složky. Policista kontaktuje rodinu s děsivou zprávou a krátce poté někdo klepe i na Viktorovi dveře. Byla to moje dcera Sára, která říkala, zabili Vicky. Jeli jsme do Innisfailu, kde nás vyslechla policie. O výbuchu se dozvídá královská kanadská jízdní policie a posílá vyšetřovací tým. Volala mi máma. Hned jsem si pustil zprávy, kde ukazovali záběry z vrtulníku. A mně došlo, že je to sestřin dům. Složil jsem se. Pořád jsem to nedokázal zpracovat. Táta musel identifikovat tělo. Nevím, jestli se přesto někdy přenese.
Byla náš Benjamínek a byli si velmi blízcí. Zlomilo ho to a od té doby už to nebyl ten nejsilnější chlap, jakého jsem znal. Je jasné, že jde o vyšetřování vraždy. A Viktorina smrt nebyla nehoda. Podle povahy zranění a škod v okolí se dalo určit, kde k výbuchu došlo, odkud se vlna šířila. Výbuch nastal na jejím klíně. Než mohou technici nebo vyšetřovatelé zajišťovat stopy, musí dům prohledat pyrotechnici. Pyrotechnici jsou jednotka speciálně vyškolených policistů, která dokáže vyhledat a zneškodnit výbušná zařízení. Nejenže mají nebezpečný úkol najít něco, co může explodovat, ale nesmí zničit důkazy. Není to jen místo výbuchu. Je to místo činu se vším všudy. A všechny důkazy se musí zajistit. Mohou být rozmetány na velké ploše. Pyrotechnici už výbušninu nenašli. Tak mohou začít pracovat technici. Forenzní specialisté hledají cokoliv na analýzu. Vzorky tkanin, kusy koberce, DNA, otisky nebo kapky krve. Vše ukládají do speciálních plastových pytlů. A jako zázrakem vzkaz a lepicí páska z balíčku přežili. Vyšetřovatelé záhy objevují něco, co považují za materiál použitý na výrobu bomby. Včetně trubky z galvanizované oceli, střelného prachu a baterie. Experti v laboratoři mohou analýzou prokázat, že byly použity při výrobě výbušného zařízení. Vyšetřovatelé závažných zločinů Královské kanadské jízdní policie se snaží sestavit časovou osu událostí. Důkazů jsou stovky. Vyšetřování vede detektiv Kanwardeep Dayhill. Začíná výslechem lidí z Viktorie na okolí. Včetně jejího finančního poradce Briana Melliho. Když se ho ptají na investice, které učinil jejím jménem, otevřeně říká, že účet je prázdný až na pár tisíc. Vysvětluje, že už 2 roky se akciovému trhu nedařilo. Podle Melliho Viktoria dávala peníze členům rodiny. Včetně sestry a jednoho z bratrů. Dost velká částka je pryč za krátkou dobu. To je překvapivá novinka. Vyšetřovatelé se ptají Melliho na alibi v době výbuchu. Melly prý večer před výbuchem jel s Red Deer do Innisfailu pro stavební materiál. Když se večer vrátil, šel si pro jídlo, které si přinesl domů. Jeho manželka byla v Edmontonu na baletu. Ráno jel do Edmontonu pracovně. O pár dnů později Brian kontaktuje policii s tím,
že má možná slibnou stopu, že útok může souviset s drogami a členem rodiny. Milly tvrdí, že Viktorin bratr je závislý na drogách a stýká se s dílery. Prý útok na Viktorii byl odplata za nezdařený drogový obchod. Jeden z mladších bratrů kdysi jel v koksu, ale díleři nejdou po příbuzných, jdou po vás. Detektiv DeHill záhy objevuje další vodítko související s drogami. Victoria volala na policii kvůli sousedům. V jejím domě se obchodovalo s drogami. A ona to chtěla nahlásit. Byl útok odplatou? Drogové gangy v minulosti posílali výbušniny a bomby, aby zastrašili svědky nebo potlačili konkurenci. Vyšetřovatelé prověřují tuto verzi i Briana Mellyho. Během prvního výslechu jim neřekl celou pravdu. Za finanční ztrátou nebylo Viktorino špatné rozhodnutí, ale jeho. Vyšetřovatelé zjišťují, že Brian investoval skoro 92% jejího portfolia do vysoce rizikových akcí. Akcie šly ke dnu a Viktorino bohatství s nimi. Investovat celé klientovo portfolio do jedních akcií bez konzultace je v rozporu se zákony o obchodování s cennými papíry. Když Viktoria volá do Brianovy kanceláře, aby převedl peníze z investičního účtu na běžný, recepční sdělí, že Brian je na rybách a že nemá dostatek prostředků na účtě. 21. listopadu mi sestra volá. Mrzí mě to, nebudu ti moc dát peníze, jsem Schwartz. Brianova sekretářka mi řekla, že můj profil je uzavřený. Zjistím, co se děje. Viktoria netuší, že nemá nic. Milly tajil ztráty, které způsobil svým hazardováním. Aby zakryl, že ji připravil o peníze, převádí 44 tisíc z vlastních peněz na její účet celé 2 roky. Viktoria se to dozví, když zavolá v době jeho nepřítomnosti. Navštěvuje jeho kancelář a dožaduje se svých peněz. Začíná na něj tlačit, což on považuje za výhrůžky. Detektiv DeHill nechá Mellyho sledovat. Výbušnina doručená ve vánoční dárkové tašce připravuje o život 23-letou Viktorii. Tým zkušených techniků prohledává trosky a hledá nějaké důkazy. Zaměřují se na Briana Mellyho, jehož neprofesionální investování vysálo její konto. Mají povolení Mellyho sledovat. Zajistí ubrousek, který Milly zanechal po jídle v restauraci. Šance, že se najde DNA na něčem po explozi, je malá. Teď mají co porovnávat.
Mellyho výpisy dokazují, že už v červenci nakupoval věci na složení bomby. Takže útok plánoval 4 měsíce. Trubka z galvanizované oceli, střelný prach, vypínač, baterie a žárovka. To se našlo i na místě činu. Mezitím se analytikům podařilo sejmout vzorek DNA na kartičce a pásce z výbušného zařízení. Vzorek DNA na místě výbuchu, to je jako najít mušli s perlou. Je to šance na zvrat v případu, ale nikdo moc nevěří, že se to povede. Vzorek DNA z místa činu a vzorek z Brianova ubrousku odpovídá, ale neshoduje se. Našli míru shody 50 až 70%. Ale není to průkazná shoda. Května 2012 je Brian Melly zatčen a obviněn z vraždy prvního stupně a z útoku výbušnou látkou. Zatkli ho půl roku po výbuchu. Byl jsem úplně v šoku. Byl to rodinný přítel a byl na pohřbu. Když jsem zjistil, že je zatím on, začala se mi vařit krev. Vzal Destiny matku a připravil ji o normální budoucnost. Po měsíci je Melly propuštěn na kauci 20 000 dolarů. S manželkou se stěhuje ke tchýni do Edmontonu. I když je obviněn, vyšetřovatelé prověřují další podezřelé. Je důležité si zachovat otevřenou mysl. Mohli v tom jet další a mohou existovat další důkazy. Policie zjišťuje, že Viktorin telefonát ohledně drog byl anonymní. Sousedé neměli jak zjistit, že to byla ona. A bylo to před lety. Pochybují nad teorií o pomstě dealerů. Vyšetřovatelé také prověřují možnost, že šlo o cílený útok ze strany bratrových rivalů. Ale nic tomu nenasvědčuje. Takže se vracejí k Mellymu. Vyšetřovatelé pracují s teorií, že Melly stavěl bombu v pronajaté garáži, aby se zbavil problémové klientky. Melly se svěřil před kolegy, že Viktorie je paličatá a líná, protože utrácí a nechce si hledat práci. Taková tvrzení vypovídají o jeho postoji ke klientům. Neuctivý, bezcitný, bez respektu. Vyšetřovatelé se zaměří na Mellyho osobnostní profil. A k velkému překvapení zjišťují, že Melly byl jedním z nich. Od roku 1979 do roku 1982 byl konstáblem edmontské policie. Byl ale propuštěn pro nevhodné chování. První ženu si vzal, když jí bylo 16. Obvinila ho z domácího násilí a výhrůžek smrtí jí a její dceři.
druhé manželství se mu hroutí po nevěře s kolegyní, kterou si nakonec také bere. Je to manažerka pobočky investiční firmy, kde pracuje i on. Když vaše manželka dbá jako manažer, aby vaše rozhodnutí byla správná, je to zásadní střet zájmu. Vývoj případu sledují lidé, kteří také svěřili Melimu své peníze. Teď zjišťují, že má druhou tvář. Většina lidí ve městě ho znala a měli ho rádi. Město se změnilo. Už jsme měli problémy velkoměsta. Proces s Brianem Melim začíná v lednu 2015. Brian Mel je zatčen a obviněn z vraždy prvního stupně a z útoku výbušnou látkou. Za měsíc je na svobodě na kauci 20 tisíc. Detektivové odhalují jeho minulost. Propuštění od policie kvůli nevhodnému chování a že jeho manželka dohlíží na jeho obchodní transakce. Je to vážný případ střetu zájmů v rozporu se zákony. Proces začíná 15. ledna. Obžaloba předvolává řadu svědků, včetně Viktoriiny pečovatelky Marlin. Ta vypovídá, že předchozího večera pořádali s Viktorií pizza party na oslavu jejího prodlouženého pracovního víza. 10 dnů před smrtí Viktoria volala Melimu. A dožadovala se vrácení peněz. Zopakovala, jak řekla Viktorii, aby balíček neotevírala. Následuje výpověď detektiva Dehila. Porotci se dozvídají o nejednoznačné shodě mezi DNA nalezené na bombě a vzorku Meliho DNA z restaurace. Detektiv zmiňuje Meliho neuctivé výroky na adresu Viktorie, že je líná a zneužívá systém. Tohle byla jediná situace během procesu, kdy se mi chtělo řvát. Ale udržel jsem se. Detektiv Dehill vypovídá, že pár měsíců po výbuchu se trubka odpovídající té, kterou vrah použil na bombu, našla u Meliho tchýně doma. Měla jen jednu záslepku. Meli koupil jen jednu. Trubka v bombě měla dvě. Zjevně se našly předchozí neúspěšné pokusy, na kterých to zkoušel. Důkazy to jsou nepřímé. Obhajoba by na tom stavěla důvodnou pochybnost. Obhajoba navíc argumentuje, že Meli je vášnivý lovec, takže má střelný prach. A trubka, žárovky a baterie nejsou nic, co by stavař běžně mohl mít doma. Takže obhajoba předvolává instalatéra, aby řekl, že všechny tyto materiály by stavař běžně používal. Aspoň si to obhájce myslí. Tento instalatér nakonec uvedl, že podobnou trubku nikdy neviděl v běžné praxi výstavby domů. Na dotaz, proč to předtím tvrdil, odpovídá, že si to nepamatuje, že byl nervózní. Asi 2 týdny po zahájení procesu si zřízenec a 7 porotců stěžují soudkyni a důvod je znepokojivý.
všichni vysvětlují soudkyni, že Brianova manželka je tajně fotografovala a natáčela při vstupu a odchodu ze soudní síně. Soudkyně vyslýchá porotkyni číslo 9 třikrát a ta pokaždé vyslovuje obavy o bezpečnost svojí rodiny. Bojí se toho, co může Brianova manželka s fotografiemi udělat, včetně zveřejnění. Na závěr třetího výslechu, když se soudkyně ptá na jejich schopnost pokračovat, porotkyně prohlašuje, že slib, který složila, dodrží. Ovlivňování poroty je vážný trestný čin, protože to může znamenat zastrašování a znemožnění nestranného rozhodování. To, co Christine dělala, už mohlo spadat pod trestní kvalifikaci bránění spravedlnosti podle trestního zákona. Soudkyně zakázala Christine vstup do soudní síně, pokud nesvědčí. Důkazy proti Brianovi jsou výmluvné. Jeho obhájci si věří. Porota se radí 6 hodin. Takže bez ohledu na výsledek to znamená, že jsou si hodně jisti. Porota se vrací. Vinen z vraždy prvního stupně i ve zbývajících dvou bodech. Brian je odsouzen na doživotí a o propuštění může zažádat za 25 let. Původně jsem seděl úplně vzadu, ale při čtení rozsudku jsem se přesunul těsně za něj do první řady. A dodnes nechápu, že když skončili, nechali ho dát manželce a dceři pusu na rozloučenou. Já tu možnost neměl. On ano. Výrok o vině a to, jak rychle k tomu porota dospěla, znamená, že důkazy byly výmluvné. Obhajoba živí naději na odvolání. Porota se vrací. Vinen z vraždy prvního stupně a výroby a doručení výbušného zařízení. Brianovi obhájci se odvolají. Postavili to na tom, že porotci se báli Christine a toho, co udělá. Hlavně porotkyně číslo 9. A proto nemohli dospět k nestrannému rozhodnutí. Ale zdravý rozum říká, že takový vystrašený porotce by naopak rozhodl o nevině, jen aby chránil sám sebe. Brianovi obhájci využívají porotkyni číslo 9 a argumentují, že se jasně vyjádřila, že se bála o svoji bezpečnost a bezpečnost svojí rodiny. To podle nich znamená podjatost. Když se bojí manželky obžalovaného, může být nestranná? Obhájci argumentují, že policie dost neprověřovala jiné podezřelé. Není to úplně nerelevantní, ale soud to zamítl s tím, že s tím měli přijít během procesu. Odvolací soudce odvolání zamítá, stejně tak kanadský soud o 2 roky později se odmítá případem zabývat. Milly původně působil jako úspěšný investor, který přinášel bohatství lidem z okolí. Krátce po jeho odsouzení podali lidé hromadnou žalobu.
Mnozí z nich byli penzisté, kteří mu svěřili nemalé peníze. A teď byli zklamaní, naštvaní a frustrovaní. Dali mu úspory nebo si ještě půjčili a on je docela jednoduše sprostě podvedl. Klienti jeho a jeho firmu zažalovali o $50 milionů. Klienti v žalobě tvrdí, že Mel je nedostatečně informoval o rizicích spojených s investicí jejich prostředků. Mel prodal tytéž akcie opakovaně, aby si navýšil provizi. Zatajil konflikt zájmů v podobě své manželky a manažerky v jedné osobě. Připravil celou komunitu o životní úspory. V roce 2015 soudce schvaluje odškodnění, jehož výše nebyla zveřejněna. Dopady na komunitu jsou citelné, ale dokážou jít dál. Dopady na Viktorijinu rodinu trvají dodnes. Můj mozek všechny ty vzpomínky z dětství vytěsnil jako obranný mechanismus. Časem se to zlepšilo, ale nikdy mi nepřestane chybět. O Destiny se stará dědeček a teta jako o vlastní, aby lásku a radost její matky přenesli na další generaci.